Víš, co je to sláva? Ztráta charakteru. Tanec podle toho, jak ti tleská pár padourů, kteří jsou zrovna u moci. A víš, co je to umění? Velká kupa svinstva. Intrik, zoufalství, marných zápasů, bezesných nocí, nadějí a proher, lží a podvodů, zničeného zdraví a nervů obnažených až na dřeň. To jsou nejstrašněji vydělané peníze, chlapče. Těch $6 a týden těžké dřiny, to je úplný ráj proti tomu, co je to vydělací peníze poctivým kumštem.